Dobré ráno, je velká výhoda bydlet u parku, protože jsem teď mohla v klídku doplnit čerstvý listí na natáčení a už jdu domů. Víte, tady mám ještě gingo, jednou natočím, javory, pavlony, tam má teda ty listy tak velký, že ty jsem nebrala, to by bylo přes celou tašku. Tak já už jdu domů, musím si vybrat něco, v čem pojedu natáčet, snad se mi to podaří. A pak už půjdu do Prahy. No a doma jsem si ještě uvědomila, že bych si měla připravit jednu tašku jenom stříknutou před tiskem, protože na to nebude ve studiu čas, tak to jdu ještě rychle stříknout. A schválně vám tady zrychlím, jak to vlastně funguje. A připomínám, že tuhle tu kompletní techniku, včetně tisku a dalších vychytávek, všití polštáře, třeba takového toho s francouzským švem a tak, to bude bonusový video za září. Teď už opravdu zase budu dělat jenom měsíční a nebudu to kupit, protože tohle tříměsíční, co teď dávám dohromady, je prostě za trest. Je to hodně a v platbách je trošku zmatek, takže tak. Takže se omlouvám, ale zítra mám volný den a dokupu to. Takže se těšte, myslím, že na svátek dostanete sváteční video bonusový. Tuhle tašku dotiskanou uvidíte v sobotu v pořadu Rady ptáka Loskutáka. Tak taška už je suchá, tak já jdu spalit a za chvilku vyrazím. A dokonce jsem našla i co na sebe. Tak na sebe už jsem si vybrala. Ono to bylo trošku těžší, protože jsem potřebovala něco, co nebude bavlněný úplně. Kdybych se náhodou tam stříkala savem, abych si to nezničila. Takže mám tričko, který je nějaký příměs velká, i kdyby tam jsem stříkla kapičku, tak na té černé vzoru to nebude vidět. Já doufám, že ten vzor není moc malej, aby vadil kameramanům. No, vemu si ještě jedno tričko sebou pro zichr. No a černou sukni k tomu mám. No a budu dneska za blondýnu, takže si jdu tu blond paruku trošku upravit. Na to už maskérně nebude čas, protože maskérně se budeme lapit řasy. A to zabere docela času. Tak já jdu na tu paruku. Jak vidíte, že i paruka z pravých vlasů se tady vzadu, jak vám to drhne v okrk, tak má tendenci dredatět. Ale tu si takhle pěkně rozčešete. Zatímco paruku z umělých vlasů už nezachráníte většinu. Já už to mám jakž takž udělaný, na nahatým obličeji to vypadá zvláštně, ale k tomu budu namalovaná ty řasy, tak to bude super. Jinak ještě jednou opakuju pro ty, kdo mě třeba nesledujete pořád. Tohle si můžete dovolit jenom na paruce z pravých vlasů. A i tak, že žehličku mám nastavenou na 130, vlastně na tu nejnižší teplotu, co vaše žehlička dá. Přece jenom, oni jsou to sice pravý vlasy, ale už jsou nějakou dobu mrtví. Takže neničte vysokýma teplotama, jim tady ty nízký stačej. Jinak samozřejmě chová se to ve vlhku tak jako vlasy, pořád tam je nějaká taková paměť, takže se vám to může krabatit. A proto ji takhle občas prostě musíte dovlnit, když chcete jí dovlněnou. A samozřejmě pokud bych chtěla, tak bych ji mohla vyfoukat kartáčem do hladka, jako byla, když jsem ji dostala. Takže to je výhoda paruk z pravých vlasů. Vypadají vlastně mnohem přirozenější než ty umělý a musím říct, že nepotí se v nich tak hlava. Jak jsem teď byla pár dní v těch
nebo vůbec se v nich nepotí hlava. Nejsou prostě na hlavu takový jako uměle nepříjemný, jako tak hodně krátká, ta se dá, ale jenom na pár hodin. Ale tohle už jsem měla na hlavě i třeba 8 hodin a úplně v pohodě. Tak jo, tak já vyrážím do Prahy, no, doufám, že se všechno povede a natočíme to na první dobrou, ale to já vám všechno ještě ukážu. Vyrážím do Prahy, natáčet loskutáka, paruku jsem teda trošku navlnila, možná to ještě maskérně mě trošku dovlníme. A co mám na sobě, tak na sobě mám umělo takový jako nějaký směsový tričko, a se vzorečkem, je to proto, že kdybych měla bavlněný tričko, tak by se mohlo stát, že si ho tam třeba ušpiním tím samým a tady v tom nehrozí. Pak mám sukinku černou, silonky, botky, prostě tak. No a tenhle šperk, ten jsem si samozřejmě dělala taky sama. Je to takový větší, protože jsem nechtěla, aby ten výstřih byl moc prázdnej, no a jenom dva náramky, černý a bílej. Takže já vlastně pokračuju v té černobílý víkendový vlně. No a obličej absolutně nahatej, jenom namazaný krémem, protože o to všechno se postarají maskérně a já už se těším, to se vždycky těším. Tak mám naloženo a vyrážím. Už jsem ve vile, už jsem nalíčená, řasičky nalepený, budu sehnat režiséra, zeptat se co a jak. Tak režisér nenalezen asi ještě na obědě, ale když se hodně ptáte, jak vlastně vypadá zahrada loskutáka, tak já mu kousek ukážu. Je to opravdu zahrada u toho rodinného domu, kde natáčíme. Tady se třeba natáčely asi nějaký ozdobný dýně zrovna. Tady máme pidi cuketky. To bych mohla něco sklidit. Nenápadně. Patizóny vedle. Tady je skleník. Tam nevím, jestli vůbec něco je. Napouknem. Ne, tam nic není. No a jinak je to fakt zahrada, kde najdete nějaký ovocní stromy, tady nějaký houby. Já tady zrovna jím jabko a možná si nějaký jabka natrhám domů. Takže vlastně opravdu taková byla se zahradou. Nakonec budu točit venku a modlím se, aby nefoukalo a neodlítalo mi to. Tak už se to chystá, něco visí i na stromě a pořád nefouká, tak to je dobré. Tady to je výsledek dnešního natáčení, já jsem to dotiskala, ještě to doma dotečkuju, ale myslím, že se to taky povedlo moc. Jsem si tady nazbírala nějaký jablíčka, mám dovoleno si tady utrhnout nějaký tyhle ty mladý cuketky, ty budou úplně super. Jsem to dělala hned asi něco zítra. Krásný, takhle malý mě chutnají moc. A vedle ještě nějaký patizon. Já si tady sklízím ty jablíčka, no pak už pojedu, ale musím si vymyslet nějaký program, protože moje dcera bude hotová až v 6 hodin a pak ji vezu domů. Ještě si u ní vyzvednu ty věci samozřejmě, ale je do 6 ve škole. Takže mám 4 hodinky v Praze. Tak jdu vymyslet, co s nima udělám. Tak já se flákám po IKEA a bude mě to zase něco stát, ale tohle povlečení prostě potřebuju. Nás baví v IKEA tady chodit po těch bytečkách a zkoušet si to a představovat si, jestli byste v tomhle se vám žilo dobře nebo ne. Jo. A dneska na to mám čas, tak stejně tak chodím. Trošku jsem se poohlížela po sedačkách, budu muset vyřešit ten můj rozbitý futon. Pak jsem do košíku dala 2 květiny, to je prostě můj nešvar pokojovky. Ale jsou krásný, že? No a potom takový oběd do večeře a nějaká práce na počítači, no a byly 6 hodin a vyrazila jsem. Tak já jsem dorazila domů, přivezla jsem teda i domču, která hnedka vyfičela na nějaký tah, a na nějakou oslavu s kamarádkou. No a já jsem se rozhodla, že teďkon ještě dotočím otázky a odpovědi do toho bonusového vlogu za červen, červenec a srpen, abych to zítra všechno dotáhla a mohla vám ho odeslat. Já se ještě jednou moc omlouvám všem kafičkářkám, který na to video čekají, ale ono prostě se
Já jsem si vůbec neuvědomila, kolik to bude práce, že to bude trojnásobek. A já jsem tam ještě dala nějaký bonusy a fakt to čekejte takový dlouhý celovečerní film, možná na dvě přestávky, abyste to dali vůbec. Nicméně Martin už teď ještě dospárovává poslední platby, který prostě jsme museli dělat ručně a už to všechno bude. Takže na to se jdu teď vrhnout, pak se stříhám tenhle vlog a zítra celý den jsem si na to dala, kromě vaření obědu, kdy si s Domčou uděláme pokebo a nějakých, musím vybalit tady věci. Tak jo, tak se zatím mějte, doufám, že se vám i tenhle vlog líbil a zase zítra, nebo možná pozejtří, uvidíme. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.